Dáme nový rekord tady tom, kolik je to kilů? Nevím. Dáme třeba 80 kilů. Tak máme věcně to prostě. Ještě jsi takhle smrtej. Je to taky scary. Ne! Ne! Zabij ho! Ne! Já jsem dead! Dead! Po druhej! Kde, kde, kde? U mě! Dead! Let's go! A kamo, fuj, já to nechci hrát. Neboxovat. Jo? A jak jsem to strhl? Jak jsem to strhl? To nechápu, jsem to dá, já jsem strhl 80 krát. Čem? Já jsem strhl, to byl jsem lítá, že? Čekám na tebe, udělám. Pojď, no, to. Pojď. Já bys nepou. Tak nic. Tak díky za shield, no, dobře. Tak. No. Kámo. A. Aha. To je valoba. Jo. Df. Já si... Nahoře, ale tady. Dead. Tak a... OK. A za 6 minut to bylo nerflí. To je extra, ne? Ten nerfuje něco. Pump up kreativuje. Není... Ne! Oh! Dobrý. Give me, give me, give me, give me. Ne! Oh! Střel? Počkej, co se... Oh! OK, jsi... Počkej. Já mám trošku. Jemu jde vidět noha. Už jde. Halo? Dead, jeden. Děkuju. Pojď, replaceu, na matro nevadí? Tak jo. Pojď, mám hrát klasik, kde seš? Aha. Nevadí, jo. Reboot! Reboot! Tak tam skočil. Teď jenom skup. I like your cake. Come on. What? Watch me hit this shot. Já jsem tu furt. Díkám za vašich 50 bitů, kapitán, díky za 350 bitů. Blídám tě, ale musíš aj psát do chatu. Jakože, možná si tu furt, ale chápu, že... On tě podle mě bude psát do donatu. Kamo, jestli on, jestli my nebo oni dostanou snipe, tak bych byl mega mad. Je to? Yuki, tohle musíme dát, až bude streamat. Tady bys dodžoval nonstop. Kamo, konečně se vrátili limited time mody do píči. Kamo. Jsi zastrpl ty. Já taky. To je limited time mode, jsou legit free content. Pro content creator. Ale to znám 5 lidí. Let's go hit this. Oh, trickshot. Hoď, musím zabít. Já tě každý trickshot, jo. To se, 60, pickaxe. Pickaxe swing, výstřel. 360ka. Pickaxe swing, vyskočit, pickaxe swing, 2000 dpi, 0 dpi, 400 dpi, vystřelím, je za tím autem nebyl. Nebyl, mě střelí kuší. Ne, ježiš! Mohl by si streamovat do večera. Ježiš. Ne! Sniperka, co dělaj? Riot Games, teda to. Pojď. Jedna v jedna, Shimy. OK. Ukaž se. No ale on mě vidí a já ho ne. Halo, vpravo! OK, ten tryhardy, musíš si jít provit. Pojď, budeme mít oba stejně killu, když ho zabiješ, Shimy. Let's go. Já mixel. Shimy, neriskuj to. Přič, já si podrbu. Knírek, dobrý. Kamo, skoupni, neriskuj to. Shimy. Shimy, on tě odjebe. Ne. Tohle není jako skillu. Let's go! Let's go. Velký skoup. Takže